Takže přátelé, jsme u dalšího vodopádu. Bobeškou dohromady samozřejmě. Tady je kaskádovitej, tam nahoře jsem to trošku upravil, protože to teklo jenom jedním proudem, tak jsem to tam vylepšil, aby se to rozprostřelo. Kdyby tam nebyly ty klacky, bylo by to hezčí, no, ale to jsem nevodendaval. Takže koukejte na to, taky pěkný vodopád. A zase nám to teče krásně až takhle do moře. Takže jo, mějte se, ahoj, čau.